Chtěl bych 10. A jde na sebe. A pojď, pojď. Hop, to je ono. Hop, to je ono. Jak to zdroje? Hop, půlka. To je ono. Hop.
hop, slabej, ještě, hop, dvojva, a teď je, hop, to je ono, pecka. Chtěl 8. Uvidíme, jo? Ty vole, jsem posraný. Zaber. Já jsem něco vypadne kam. Tak jde. Masakr, jsem tady. A pojď. A je. Je. To je ono. Super sám. Hop. To je ono. Hop. To je ono. Slabej. Hop. A ještě. Hop. A je. A nase je tam. Jak hovno. Hop. To je ono. Ještě. A pojď. Hop. To je ono. Super. Jo. Kurva. Ty vole. Pacha mi má. Ne. Tak. Tomu dělám taky titulky. No.